Kámo. Au, pojď. Ne! Ježišmarja. Ne! Ne! Ty vole. Do prdele. Ne. Sorry. Dobrý den, dámy a pánové, vítám vás u dalšího videa na tomhletom kanále. Ježiš. A dneska jsem se rozhodl si zahrát jednu takovou úplně ne tak tolik známou hru, jako jsme hráli minule, a to je hra Wreckfest. Jde tady jednoduše o to, že prostě musíme závodit a a musíme prostě dojet a zničit ostatní. To je jediný náš cíl. Jenže já jsem tady v této hře nejlepší a jsem prostě nejlepší řidič, že jo? Ty vole, ty! Ne! Ty vole! Au! Ježišmarja! Dobrý, tak to restartujem. Co to mám s autem? Dobrý. Tak tohohle vezmu. Ježišmarja, jo! Kámo, tady, sorry, někomu jsem tady zbořil reklamu. Tohle, get out! Tohle, ty seš, to je piča, vole. Mr. Knuckles, hej. Já mám 7 životů, já jsem v prdeli. Jau! Tak tohle byla moje první jízda, ty vole. Jo, a chci vám poděkovat moc za ohlasy na minulém videu, protože jakoby bylo docela úspěšný. Což jakoby, už to říkám po druhý, chci vám poděkovat. Jako opravdu si vážím vaší podpory. Dobrý. Kamo, co tam mám zase kačku, ty vole? To bzučí, ty vole, to by ten motor za chvilku vyskočí. Hej. Já jsem tam předtím měl nastavený realistický poškození, tak proto jsem byl tak špatný, že jsem si hnedka zničil, ty vole. Au. Ty vole, já to zarazil auto do svodidla. Tak dobrý, no. Kamo, já jedu první kolo a už jsem na 50 životech, halo. Tak je žluťáku, ty jdeš pryč. Dobrý. Tak, hezky jsme to vybrali. Tu máš, ve. Hejja! Ježiš! Kurva, závodník ze mě nebude. Do prdele, já se dívám za sebe, vole. Dobrý, ne, svodidla znovu ne. Ty už nechci opakovat, ne. Jo, to auto vůbec nejede, co jsem si to za šunku, ty vole. A poprosím vás, je tady prosím to lajčíček, jo, ať se cítím dobře, ať nemusím se cítit tak neužitečný na YouTube. Ale dobrý, v pohodě. Pojď, ne! Kámo! Já si chci do někoho nabourat. A s tím autem to prostě nejde! Tyhle já... Ne! Kámo! Dobrý. Tyhle, tu zatáčku jsem vypadal dobře, ale. OK, ten je marnej. Hej kámo, já jsem úplně... Vole, já jsem na posledních příčkách, vole, já jsem v prdeli. Dobrý. Nedobrý, dobrý. Už je vidím, že bych je už dotáhl. Počkej, drift. Ty vole, jak jsem to vybral, dobrý co? Další drift. Ne! Kámo, tady tu zatáčku, já do ní vždycky narazím, ty vole. To je v prdeli, kámo. OK, vnitřní strana.
Pojď. Proč já furt přepínám tu kameru, jak se brzdí? Jo, takhle, ježiši, já jsem brzdil tím, že jsem si otáčel kameru. I když to asi funguje jakoby stejně, že jo? Nice. No tak... Slingshot už to vyhrál, ty vole. Jak jinak, vole? Co? Prostě tady tu zatáčku vždycky vezmu. Svodila, dobrý. Dobrý? Ne! Ne! Kámo! Máme opět závody, potom bychom se ještě dali derby možná. Tak. Tentokrát jsem si dal nižší klasu, protože jsem až moc špatnej, yes. Protože neumím závodit, vole, nejsem závodník, takže dobrý. Ty vole! Kámo! Ne! Tak já jsem poslední zase, ty vole! Ty vole! Ty pičo, tak dostal. Ježišmarja! Ne! Já nechci na houby! Dobrý. Jak jsem to vybral? Kámo, tak tady to auto se ovládá tak strašně, ty vole. Speed to height. Kámo, vždyť jsem jel krokem. Ne! Hej, to nezatáčí, to nebrzdí, to prostě... Kámo! Ne! Dobrý, zatáčka. Tak teďka jsem to málem zase narval do svodidla. Ale já prostě nemůžu dohnat, protože já jsem tam posral ty zatáčky. Dobrý, stál jsem na 22. pozici, hele. Takže teoreticky, kdyby se tam začali zase vyjebávat, tak bych je mohl dojet. Jakoby nejsou až tak daleko, ale zároveň jsou hrozně daleko. Už je vidím. Let's go, kámo. Jakoby chtěl bych stáhnout aspoň lepší pozici, jakoby nechci být 22. Jakoby to není dobrý. Jo, a chtěl bych se omluvit za moji mluvu z minulém videu, možná jsem tam byl až moc trochu takovej nervní a to je z důvodu prostě jsem byl nasranej z určité věci, protože jsem to natáčel asi po čtvrtý. Jakoby chtěl jsem natočit asi 4 videa, ale prostě nedalo mi to k tomu a prostě jsem byl nasranej, pardon. Ty vole, já jsem stál 17. pozici, ty pičo, já jsem dobrý. Dobrý. Hej, já! Ne, kámo, já jsem se chtěl od tebe odrazit do... Hej, tak je to piča, tohle, Amerikán, vole. 18. pozice, to je ještě dobrý. Kámo, ty... Já tady jedu, vole. Dobrý, kámo, 16. pozice, zlepšujem se, ale jedeme 5. kolo, aha. No, Lucky vyhrál, vole, nějakej. Jeď! Dobrý, 14. pozice, kámo, já to stáhl z 22. na 14. Tyvo, já jsem dobrý. Kámo, nejlepší závodník, ty vole. To jste neviděli. To jste neviděli ani neslyšeli, já to vám říkám, jako.
No, finish.